Nůž Extrema Rate, jo. Basic Folder 2. Ve verzi s drop point čepelí. Ocel N690. Výroba v Itálii. Jedná se takový policejní o armádní zavírák. Je to hodně pevný liner lock, pojistka. De facto těžko. Je tady jenom takový malý zobáček. Takže docela dost se to zapíchává do palce. Navíc je tady extra pojistka pojistky. Já zabral mě neúmyslnému odjištění liner locku při práci. Něco jako na nožích CRKT. Čepel černění drží dobře. Nevím, co to je. Nevím, jestli to má výrobce někde specifikovaný. Ale po těch 4 roky, jestli ho mám. Nějaký škrábance tam jsou. Nějaký jiný zobarvení, než by to mělo původně. Ale pořád drží. Čepel není nějak extra řezivá. Je docela tlustá. Hned za fazetou. Takže nic extra na řezání. Hlavně do dřeva, takových pevnějších materiálů. Ale zase bude hodně odolná. Rukojeť z hliníku. Perfektní ergonomie. Nějak extra, no, neklouže to. Tady ruku vám zadrží tyhle ty výstupky vzadu, vepředu. Už se otevírá pomocí kolíčků. Je takový drsnější. Může vám udělat, pokud už budete další dobu nosit, tak se vám prodře v kapse. V tomto místě. Na levé straně není tak agresivní, ale dá se otevřít v pohodě i levou rukou. Není problém. Černění na tom hliníku taky hodně dobře drží ku podivu. Akorát hrnky, ty se postupem času vyleštily. Z čeho? No tady z těch tří šroubků, co drží klip, to šlo to černění nejrychlejší dolů, to snad do 14 dnů, do týdne to slezlo. Potom tady z těch šroubků taky trochu něco slezlo tady z toho pivotu. Jinak celkem dobrý, klip taky drží, trochu poškrábaný, no, to se asi každý klip při běžném nošení poškrábe. Ten klip, ten mě na tyto množí hodně štve, to je věc, vlastně, kvůli který by jsem si ten už znova nekoupil, když je fakt perfektně vyvedený, tak tohle, to je štěstí. Takhle to vypadá, že to bude v pohodě se nosit. A když máte kalhoty z nějaký měkčí látky, tak nejenom, že nůž, jo, ten konec kapsy se zastaví tady, ale ještě se zahne a jde do toho záhybu dozadu. Takže potom, když ten nůž vyndáváte, tak se vám to všechno může nahrnout tady v tom rohu a nůž se doslova zasekne v kapse a nejde to vytáhnout. No. To je šílený. Jak design, to je klasika Extrema Rate, jo. Vystředění čepele jakž takž na prostředek. Chválím, že čepel se může povolit nebo utáhnout pomocí normálního šrubováku. Není třeba nějaký Torx. Jinak ty ostatní šroubky, ty jsou snad zajištěny závitovým lepidlem,
Takže mi přijde, že povolit je, to je skoro nemožný. Takový pěkný, příjemný nožík. Škoda té řezlivosti, která mohla být vyšší. Ta ocel není taky špatná. Tak asi tak.